Ještě jednou uh, dobré ráno, dobré dopoledne. Chtěl jsem říct děkuji za pozvání a pak mi došlo, že jsem tady domácí. Uh, ale i tak uh, děkuji za pozvání. Uh, nebudu předstírat, že jsem odborníkem na marketingovou komunikaci. Možná nejsem odborníkem na žádnou komunikaci, ale přesto několikrát se tady objevilo téma, které mě trápí mnoho let, možná celou moji profesionální kariéru v sociologii, a to je téma hodnot. A když jsem dostal takové úžasné zadání, k jakému tématu tady promluvit, tak jsem si uvědomil, jak je pravda, když se říkalo, že svoboda je poznaná nutnost. E, měl jsem neuvěřitelnou svobodu si téma vybrat a několik týdnů mě trápilo, e, jaké z těch témat tady zvolit. Říkal jsem si, mělo by to být něco, co vás osloví. A Bohužel většina témat, kterými se zabývám, nakonec končí tím, že lidé propadnou velké skepsy až depresi. Ale to je možná tím, že žiju v této společnosti. Tak to mě právě oslovilo a pak jsem vybíral mezi dvěma tématy, která by vás oslovila. Jedno bylo velmi provokativní, to si nechám ale na příště. To je téma, co s námi dělá současný feminismus. Ale Dva dny předtím, než jsem se rozhodl připravit svoji prezentaci, jsem prolistoval český tisk. A z toho tisku na mě padla tíseň. Tíseň, která padla zřejmě na všechny, kteří si ten den mladou frontu nebo frontu otevřeli. A na mě dvojnásob, protože já se opravdu od roku 1989. Nikoliv však po revoluci, ale těsně ještě před revolucí jsem se začal zabývat tématem, které považuji pro společnost za velmi důležité. A to je, jak lidé definují životní úspěch. A já jsem ten životní úspěch začal studovat na nejmladší generaci, tedy generaci procházející tenkrát v roce 1989 na jaře s základními školami. Již tenkrát na mě padla tíseň. Pak jsem si přečet to, co tedy bylo v té Mladé frontě. Závěr se analýzy 4750 esejů, které napsali žáci středních škol pro Mladou frontu s tím, že některé byly publikovány a některé byly jenom předmětem obsahových analýz. Ten titulek, který se objevil na front page České Nejčtenějšího deníku je opravdu děsivý. Říká, že Česko je skorumpované, v cizině nám bude líp. Toto je názor jak velkého počtu těch středoškoláků. Ostatně se podívejte nejprve na tuto mapku. Je to někdy až 20 z těch, kteří odpověděli na tu otázku. Nebyla ta otázka novináři položena, upozorňuji, nijak sugestivně. A zajímavé jsou dva kraje, tady prosím Praha a, a vysočina 23 Co z té analýzy, jak jsem si ověřil, u některých, kteří měli k dispozici ty eseje vyplynulo. To jsou výroky, které skutečně jsou co si jako výsledek obsahové analýzy. A neplatí tady jasná pravidla hry. Proč studovat, když v soutěži o dobrá místa nakonec stejně platí jenom ostré lokty? Ve všech oblastech vládne korupce a klientelismus. Setkáváme se s erozí morálních hodnot, absencí pozitivních vzorů ve veřejném prostoru. Vládne rezignace, nechut zoufalství, hostejnost a stud za vlastní zemi. výsledek který je, a to už je zase závěr jednoho z těch novinářů, kteří se tím zamývali, obrovské množství studentů odmítlo spojit Budoucnost, svoji budoucnost s touto zemí. Tak myslím si, že tohle by mohlo stačit na to, abychom si řekli, že se opravdu něco děje. Něco, čím bychom se měli zabývat, ať jsme sociologové, ať jsme jakoliv činí ve veřejném prostoru. A já protože jsem sociolog, tak na mě okamžitě uh, se mi spojilo tohle téma se sociologem, který podobná slova použil také. Už je tady nejsou studenti, abych je zkoušel, protože už z této první věty je jasné, jakého sociologa mám na mysli. Pokud to není jasné z té první věty, mělo by to být jasné z té druhé. Tedy na potíží vyjadřovaných pojmech hodnot a hrozeb je zde často příživá seň. Všechno je nějak v nepořádku, říká si spousta lidí. Pořád ještě nevíte, kdo to je? Asi tušíte. To, že jsou ohrožené hodnoty a že ta hrozba, není definována přesně a není dovedena k řešení, tak výrok tohoto slavného amerického sociologa, to, že si tato témata nestávají problémem společenských věd, a myslím, že už je to jasné, jedná se o Charlesa Wrighta Millse, který nakonec po této inventarizaci problémů, které nereflektujeme, řekl to, co si myslím, by každý sociolog měl mít Dneska tady na screenu někde nahoře napsáno: a Critical task for social scientist, is to translate private troubles into public issues. Zatím to za nás dělají novináři. Nevím, jestli je to dobře, ale zaplať pámu aspoň někdo. Ehm, já jsem tedy to téma nakonec uchopil a uchopil jsem ho pochopitelně po svém. Cítím se býti spíše analytikem, byť se snažím být občas v, přítomný v, i v, to, v, té, v, té, v té veřejné debatě, i když pro jistotu čím dál tím méně proč se zabývat tedy životním úspěchem? A myslím, že všichni dobře, když nemusíme být nutně sociologové, vnímáme, že moderní společnosti jsou čím dál tím kompetitivnější. Všichni to vnímáme. Prostě úspět je stále obtížnější. Protože prostě mnohem více lidí, větší podíl lidí se snaží uspět. To je věc, prostě, která je silně moderní. Ehm. Samozřejmě, projevuje se to například v touze dosáhnout co nejvyššího vzdělání, protože všichni vědí, že vzdělání je cesta k úspěchu. A je to samozřejmě i vliv globalizace. A prostě konkurenceschopnost zemí je velmi silně svázána s tím, jak společnost funguje uvnitř. A myslím, že opět je možné, a dneska už tady kolega Světlých ukazoval řadu. Řadu, v jeho prezentaci byla řada pojmů odvozených z Hofstedeho teorie národní organizační kultury. Jenom připomenu, že když se člověk udělá jaksi malé srovnání, které umožňuje Hofstedeho stránka, jak vypadá Česká republika z hlediska těch jeho základních dimenzí, tak prosím všimněte si toho, že jsme na tom velmi špatně s individualismem a já se pokusím ukázat, proč. Jsme spíše kolektivistického ražení. Proč nechceme uh, akceptovat uh, nejistotu? Protože nejistota umožňuje sice soutěžit, ale když soutěže neplatí jasná pravidla, proč soutěžit? Říká se: If I, if I cannot compete, give me my share. Uh, a samozřejmě i. i, i uh, jak si orientace na dlouhodobější cíle je u nás mnohem slabší, než v té silně kompetitivní zemi, které jsou Spojené státy. E, takže stále větší část populace se snaží uspět, a samozřejmě vnímá tu společnost do jaké míry e, t, e, úspěch je určen tím, si, by si člověk asi přál, to znamená například vzděláním e, a, a, a úsilím. Další věc, která myslím všichni vnímáme, že existuje, když sociologové asi nejvíc, a to je, že nerovnosti rostou. Nerovnosti rostou nejenom mezi zeměmi, ale nerovnosti bohužel rostou i uvnitř zemí. Je tomu prostě tak. Ve chvíli, kdy nerovnosti rostou a není jasné, a, a pro většinu lidí bohužel není jasné, že jak si je většina z těch nerovností legitimní, pak samozřejmě Onen výrok, že nastává doba stísněnosti, lhostejnosti, je na místě, protože opět nemohu-li uspět, cítím-li, že v úspěchu hrají uh, roli faktory, které nemohu ovlivnit, pak tedy proč bych se snažil. Tak, um, proto si tedy domnívám, že je to jedno z centrálních sociologických témat a nejenom tedy pro bádání, ale taktéž na komunikaci směrem do společnosti. Tedy nenechávejme si to pro své katedry, pro své články, zkusme s tímto tématem oslovit lidi. A jak jsem řekl, já jsem se tím tématem začal zabývat na úm nejmladší generace, ale měl jsem to štěstí, že jsem mohl ovlivnit eh, zadání pro velký mezinárodní výzkum ISSP 2009 Social Inequality, který byl proveden ve 32 zemích v roce 2009, tedy data byla uvolněna v roce 2011 za všech těchto 32 zemí. Tam se dostala baterie, která měří uh, vlastně percepci uh, nebo faktory, úlohu faktorů v životním úspěchu. Uh, vidíte, že je tam celá řada možných zdrojů životního úspěchu nebo bariér k životnímu úspěchu podle toho, jak se na tu příslušnou uh, položku podíváme. Uh, tahle baterie vznikala celých 15, možná 20 let, tedy tříbila se, tak aby bylo uh, v těch 32 zemích a 32 možných kulturách, které jistě nejsou stejné, aby dávaly zhruba stejný význam. Uh, takže nyní vlastně můžeme, a já jsem tento, tyto výsledky ještě vlastně nepublikoval v Česku a myslím si, že uh, tohle je velmi pěkná příležitost ukázat, kde, jak si Česká republika tedy stojí, pokud jde o vnímání zdrojů životního úspěchu. Nejprve však podívejme se na to, jak vypadá z hlediska globálního. Které z těch faktorů, když vezmeme tedy světovou populaci, kterou pravděpodobně těch 32 zemí celá slušně může reprezentovat, které z těch faktorů hrají skutečně významnou roli? Tak nás asi nepřekvapí, že vzdělání, ambice a to, čemu se tady říká tvrdě pracovat, hard work, úsilí, to víme, že to je meritokratický vzorec, který funguje asi nás ale překvapí do jaké míry, takové faktory jako samozřejmě vzdělaní rodiče a sociální původ. Ale asi nás překvapí do jaké míry, obecně ve světě má jakou roli hraje faktor, koho znáte. Tedy řekněme ještě nepříliš riziková varianta, Sociálního kapitálu. Pak ovšem existuje rizikovější, kapitál, rizikovější varianta pro společnost, a to je korupce. A to je to téma, které se pokusím na těchto datech otevřít, nebo nám ho otevřela vlastně naše nejmladší generace. Tak, vybral jsem tedy z těch faktorů, nebo z těch, z těch položek, ty které svědčí o tom, nebo mohou nás jak si vést k odpovědi na otázku, zda ti mladí středoškoláci tu skepsi mají oprávněnou. Podívejme se, kde je Česká republika z hlediska tedy toho, toho faktoru ovlivňujícího životní úspěch. How important is knowing the right people? Tedy jak důležité je znát ty správné lidi. Mimochodem, tahle otázka byla i v tom výzkumu v roce 1989 před, před, revolucí a byla jednoznačně dominantní. Již tenkrát. Podívejme se, kde jsme z hlediska tedy toho, řekněme, globálního pohledu. Um, myslím, že naše pozice není potěšitelná. Vidíte, že jsme hluboce, tedy pod těmi zeměmi, které se mohou vyšnit tím, že knowing right people asi není ta nej, nejpřímější cesta k úspěchu. Um, podívejme se ovšem, kde jsou naši souputníci, kde je Polsko, kde je Slovensko, kde je Maďarsko. Myslím, že si nemáme co vyčítat. Jsme na tom podobně. Ovšem, podívejme se na země jako je Estonsko, která je známá svým postojem a svým liberálním politickým systémem od počátku a svým postojem k věcem nebo svými, svými politikami. E, myslím si, že nemá smysl komentovat země e, země e, skandinávské a tak dále, to, Švýcarsko a podobně. E, jak důležité je mít politické konekse? Opět, zbližíme se tedy pomalu k té vlastní korupci. E, Česká republika. A naši souputníci opět jsou v pozicích nezávidění hodných. Podívejme se na tu nejpřímnější variantu, to je How important is giving bribes, tedy skutečně uplácet, tedy opravdická korupce. Vidíte, že se nyní blížíme té rodině nebo té skupině zemí, která je na tom opravdu nejhůř. Takže se nezdá, že by mladá generace viděla naši společnost nějak křivě vidí docela dobře. A všichni z nás nepochybně, že pracujeme ve společenských vědách, zná Tomasův teorem. Když ho převedu do řeči lidské, nechováme se tak podle toho, jaká společnost je, ale podle toho, jakou ji vnímáme. Jestliže ji vnímáme takto, nelze se nakonec divit tomu, když mladí lidé buď to chtějí odejít, a nebo se do tohoto systému zapojí podle těchto představ. Tak, uh, Otázka tedy je pro sociologa, myslím, dráždě vás, lze za tímto ohromným množstvím faktorů najít co si, co by odpovídalo nějaké teorii, co by mohlo nakonec ty země uspořádat v nějakém prostoru trochu přehledněji. Tedy analyticky řečeno, jestli za těmi položkami lze najít nějaké obecnější dimenze, které by odpovídaly uh, obecnější sociologické teorii. V obecnější sociologická teorie říká, že v zásadě úspěch, základními faktory úspěchu, životního úspěchu, je askripce, zásluha, sociální kapitál, diskriminace. Askripce znamená něco, co opravdu nemohu příliš ovlivnit, to plyne z toho, kde jsem, komu, komu, jsem se narodil, a částečně samozřejmě i, jak, jestli mě tedy to sociální prostředí, ze kterého pocházím, umožnilo získat dobré vzdělání, proto je tady ta mírně tečkovaná šipka. Zásluha to je, věc jasná, dosažené vzdělání, mít ambice, realizovat je tím, že buď to, to vzdělání, buď to tedy vzdělání, nebo to dá práce, nebo obojí. Sociální kapitál, tam jsou ty tři položky, znát správné lidi, mít politické konexe a dávat úplatky a nakonec diskriminace, což je zřejmě jeden z nejhorších projevů, tedy té bariér na cestě k životnímu úspěchu. Otázka je, zda tedy tyto koncepty, se kterými všichni i v každodenní komunikaci pracujeme, jestli mají oporu v těch datech. Nebudu vás trápit statistikou, pokusím se to vyjádřit velmi silně, teda jednoduše graficky, zda tyto dimenze se v těch datech opravdu v těch, za těch 20 zemí objevují. Pokuste se mi uvěřit, objevují, je to vidět v té tabulce. Diskriminace je jednoznačně faktor, který se vyčlenil velmi, velmi silně sociální kapitál, další faktor, který se velmi silně vyčlenil, askripce a e, zásluha taktéž. E, samozřejmě logicky plyne, že mezi askripcí a zásluhou je most a to je vzdělání. Takže zdá se, že ty dimenze všechny mají oporu v datech, existují, můžeme je tedy extrahovat takzvaně a ty faktory pustit do analýzy rozdílu mezi zeměmi. Jak se tedy Česká republika vede v těch čtyřech faktorech, které jsme identifikovali? Askripce, zásluha, diskriminace, sociální kapitál. Ta červená čára je Česká republika v globálním pohledu. Myslím, že už na první pohled vidíte to vychýlení směrem k sociálnímu kapitálu, bohužel na této obraz. A vidíte to. I tam mohu ukázat. E, vidíte, že vychýlení k sociálnímu kapitálu je extrémní, zatímco zásluha je na tom poměrně špatně. Diskriminace u nás není nějak extrémně silná, ale za chvíli uvidíme, že jsou tam prvky poměrně silné diskriminace. A, a se ku podivu není u nás tím nejsilnějším faktorem, což je možná jediná dobrá a také poslední dobrá zpráva, kterou e, tedy z té analýzy pro vás mám. E, když si porovnáme Českou republiku tedy se zbytkem světa, to je teď ta modrá, si průměr, tak by vypadal světoobčan, tak už vidíte, že skutečně to, co jsem před chvílí komentoval, má tedy oporu v tom porovnání s průměrem, ale pojďme se raději podívat, jak si vedeme tedy s našimi souputníky, tedy v rámci naší e, středoevropské rodiny? E, opět my jsme tedy tou červenou zemí. E, vidíte, že e, přestože na, jsem před chvílí říkal, že sociální kapitál se, silnou, se silným tahem na korupci e, je u nás velký problém, e, jak jsem řekl a bylo vidět už v těch předchozích e, číslech, naši souputníci Maďarsko, Polsko a Slovensko jsou na tom ještě hůře. Bohužel, ještě musím říct, pro naše kol polské kolegy z toho vyplývá jedna nepříjemná zpráva, a to mě nepřekvapuje. Kdo zná a studuje s polskou společnost, tak ví, že tam je askripce historicky mnohem silnější faktor. A ta tato ukázala. Se podívejme, kde je Polsko v askripci. V diskriminaci jsme na tom o něco lépe. Ovšem zajímavé opět je, a to je pro Polsko dobrá zpráva, že se si sice vede v askripci poměrně si uh, špatně. Tedy je tam silný efekt askripce, ale současně Poláci se zdají být jaksi přesvědčení o tom, že uh, zásluha je, cosi, co v té společnosti funguje. Takže se tam kompenzuje ten vliv té, těch dvou negativních faktorů, té askripce a sociálního kapitálu. Když se ovšem podíváme, když se porovnáme s silnou antikorupční ligou, což je Finsko, Švédsko, Dánsko, tak myslím, že by jeden zaplakal. A tušíte, jak daleko máme, nebo jak dalekou cestu máme k tomu, abychom se stali z tohoto hlediska civilizovanou zemí, zejména pokud jde o sociální kapitál a zásluhu. Tak, to je porovnání s antikorupční ligou. No, druhá možná liga, se kterou bychom se měli porovnávat, a to je, to je, podle mého soudu liga, která vítězí v konkurenceschopnosti, protože má silnou, silný tak na tzv. meritokratický vzorec, to znamená vzdělání, vzdělání a ambice a hard work. Opět vidíte, že toto vychýlení České republiky směrem do těch spíše špatných pozic, to znamená diskriminace sociální kapitál, je Naprosto evidentní. Um, to jsou tedy tyto tři pilíře úspěchu v České republice. Myslím, že opět musíme mladým lidem dát za pravdu, že něco není v pořádku. Um, myslím, že ještě takové jedno zajímavé srovnání: když do toho grafu vložíme extrémy, jako Čínu a Ukrajinu, tak bychom teoreticky mohli. Dospět k mírně optimistickému závěru. Já jenom nevím, jestli to jsou ty benchmarks, ke kterým bychom se tedy měli přirovnávat. Tak, nakonec ještě tedy, že sociolog by měl říci, že to, co to k čemu dospěl, je významné, to jsou ta naše mantra, eh, tak jsem otestoval tedy ty rozdíly mezi zeměmi, abych nakonec tedy zjistil, že nejvíce se tedy země skutečně, tedy těch 32, 30, liší právě v diskriminaci a v korupci. Takže je opravdu, je to oprávněné na tyto dimenze se dívat, porovnávat a pokoušet se k tomu vyvinout nějakou samozřejmě teorii, reflexy a možná i debatu ve veřejném prostoru. Takže závěr z toho, z té analýzy je, myslím, jasný, že Češi a čeští středoškoláci mají důvod ke stísněnosti a hostejnosti. Neboť skutečně meritokratický vzorec životního úspěchu v soudobé české společnosti eroduje, pokud ovšem byl někdy nějak extrémně silný, víme, že nikdy nebyl extrémně silný, ale pokud ještě eroduje, tak je to zlá zpráva. Zásluhovému principu u nás velmi výrazně konkuruje sociální kapitál, ale v té negativní variantě, definovaný spíše jako korupce a bohužel též diskriminace. Bohužel tady z té diskriminace u nás vede rasa a pohlaví, víme proč, náboženství nehraje prakticky žádnou roli. My tu diskriminaci si dokážeme tedy zařídit na pouze na těch dvou, na těch dvou dimenzích rasa a pohlaví. Víme, že askripce tady u nás není tak strašný problém, tak jako třeba v Polsku, ale to řekl bych je slabá útěcha. Tak, a neodpustím si tedy na závěr kritiku do vlastních řad. Jak na tuto výzvu reaguje česká sociologie? Já Jsem se podíval na posledních pětročníků sociologického časopisu a zjistil jsem, že téměř nijak. Ohromné množství článků, polovina o ničem a polovina o něčem jiném. Vám se, že to není dobré znamení pro českou sociologii. Závěr té mojí analýzy, kterou bych si nechal možná na jindy, je, že česká sociologie se čím dál tím víc zabývá sama sebou. Ale má to být přece věda o společnosti, nikoliv věda o sociologii. A čím by se tedy v této souvislosti měla zabývat, aby tedy reflektovala to, co se v této společnosti děje? Domnívám se logicky, že z toho co z těch výsledků, že by se měla zabývat vlivem korupce na legitimitu nerovností a politického systému. tím, tím legitimitu politického systému. Protože jestliže jsou nerovnosti delegitimizovány v jakékoliv společnosti, tím spíše v mladé demokracii je to hrozba pro soudržnost té společnosti a samozřejmě pro politický systém. Takže to je první důvod, první téma, které by se mělo v sociologii elaborovat. Domnívám se, že současně z toho plyne další velké téma. A to je vývoj představ o distributivní spravedlnosti. Jak už jsem řekl, ve chvíli, kdy lidé vnímají, že není rozumné soutěžit, ono pořekadlo give me my share, z toho bude plynout, že se Češi opět mohou uchýlit k rovnostářství. A už tak činí. Další závěr, který z toho samozřejmě plyne, jsou volební preference. Komu asi budou Češi fandit ve volbách, když budou chtít rovnostářství? Ale já tady se nechci pouštět do politické debaty. No a samozřejmě velký problém je, co způsobuje diskriminace a marginalizace. Myslím si, že všichni jsme ještě máme v paměti nepokoje v našem severním výběžku, a to jsou samozřejmě jakoby extrémní případy, ale víme dobře, že extremistické skupiny staví přesně na diskriminaci a marginalizaci. Takže. Zdá se, že tím velkým sociologickým tématem, který bychom se měli zabývat, a jak už to u nás bývá, nezabýváme se, jsou nerovnosti, jejich zdroje a legitimita. A já bych se mu rád zeptal, a nevím, kdy dostanu na to odpověď, jak dlouho budeme na, tu, na tuto vízu rezignovat nebo ji zcela ignorovat. Zatím ji tedy úspěšně ignorujeme. A tím se blížím k závěru a rád bych se opět tedy vrátil k americké sociologii, která sama sebe reflektuje daleko lépe než Dokáže reflektovat sociologie česká samou sebe. Jestli si vzpomenete, v roce zhruba okolo roku 1965 Merton pojmenoval dva velké proudy americké sociologie takto. Teoretikové tvrdí, my nevíme, zda máme pravdu, ale víme, že to má smysl, co děláme. Proti tomu stála velká skupina teoretiků, empiriků, kteří říkali, nevíme, zda to, co říkáme, má nějaký smysl, ale víme, že je to pravda. A já se bojím, že česká sociologie se přesně chová podle těchto dvou principů. Jedni nerozumí druhým a ani jedna z těch skupin nemluví o tom, o čem se mluvit má, tedy o společnosti. Mluví zásadně sami o sobě. A přitom v té době, o které mluvíme, sociologie americká měla svého Milsem, měla svého Jenksem, měla svého Duncana, Blawa, Sewella a tak dále. Což byl lidé, kteří se zabývali společností a nikoli sociologií samo. Takže. Závěr je, že česká sociologie oplývá kvazi teoretiky, kvazi empiriky, ale rozhodně podle mého soudu neoplývá těmi, kteří by byli zaujati dobou, myslím zaujati ve smyslu pozitivním, kteří by se nějakým způsobem chtěli namočit do velkých témat a nějakým způsobem je řešit. A nechci nikoho naštvat, i když možná chci naštvat české sociologie, aby se konečně probudili a zeptat se jich, zda se domnívají, že existuje český Pětoš zaexistuje český Zygmunt Bauman, zaexistuje český Ivan Celéni nebo Jánoš Kornaj. Když mi někdo řekne, že existuje, pozvěme ho na příště. Děkuji.